Ty první byly však natočeny ještě z pravého břehu. U kamery byl buď znovu Karel Degl, nebo druhý kameraman společnosti Max Joná. Starý most, tehdy Štefánikův, sloužil chodcům, automobilům a jezdila pod něm také električka do Petržalky a dál do Vídně. Mezi Bratislavou a Vídní premával i tento kolesový parníček pojmenovaný Orel. Orel popluje ještě dlouho, ale my musíme dál. Slovenské národní divadlo z roku 1886 postaveno bylo jako městské. Budova Reduty, dokončená v roce 1919, sloužila jako zábavní a restaurační zařízení. Toto byla jen jakási předehra. Hlavní část filmu z konce léta 1924 se odehrávala tady, v prostorách Bratislavského přístavu. Od roku 1921 byl zde pořádán takzvaný Dunajský mezinárodní veletrh, který se těšil velkému zájmu vystavovatelů domácích i zahraničních a také návštěvníků. V dřevěných pavilonech, ve stáncích i pod širým nebem bylo tady k vidění ledacos. Od hraček až po parní válec. Vystavovaly se potraviny, průmyslové zboží, motorová vozidla, zvony. Zájmu se těšilo několik pivnic i pravá česká kuchyňa. Většinu z toho během následujících minut uvidíte. Z této reportáže se sice dochovaly jen jednotlivé záběry bez ladu a skladu, ale myslím, že pro představu o tom, že to byla významná událost pro Bratislavu, pro Slovensko, celou republiku i okolní země, to úplně postačí. V trvalém obležení byl tento stánek, kde předváděli dřevěného panáčka, který chodil. Reklama oznamovala, že bez péra, bez mechanismu. V tomto altánu se několikrát denně konaly různé hudební produkce. Toto je jedna z nich, vojenská. Zbývá dodat, že veletrh se konal zpravidla na konci léta, trval mezi 8 až 13 dny a vydržel až do konce první republiky.